Ne! Co tak zíráš? Není ti nic. Co ti je do toho? Nechceš něco k jídlu? Chci odsud pryč. Měla jsi zlý sen. Co ty víš o snech? Každý má přece sny. Vždycky jsem s ním. O světle, až budu člověk. Asi snad? Co to je? Sám nevím. Asi nějaká zbraň. Nevíš to? Kdo to kreslil? Zod? Jmenuje se Kale. Jmenuje se Zod. Kde teď je? Asi nahoře s Unou. Co se mnou chtějí udělat? Vezmou tě do temnot prázdnoty a vymění za někoho, jako jsme my. A ty je nezastavíš? Nemůžu nic dělat. Kale by mě zabil, kdybych ho zradil. Tak ho přece zabij první. Nemůžu. Jsi zbabělec. Řekl jsi mu, co jsem ti vyprávěla. Víš, že mluvím pravdu? To není možné. Vždyť je tu teď. A ne až za 100 let. Osvobodil se brzy. Zničí celý svět, když ho včas nezastavíš. Jak se cítí dnes ráno naše divoká přítelkyně? Znechucená víc než včera. To je vidět. Tak, kdy vyrazíme na tvou poslední cestu? Hned. Jdem se projít. Dej ty svoje pracky pryč. Předpokládám, že ti Rixel prozradil, co s tebou udělám. Lepší, než žít v jednom světě s tebou. Včera jsi říkala, že mě znáš pod jménem Zod. Co já vím? Nikdy jsem tě neviděla. A snad po dnešku už tě nikdy neuvidím. Neboj se. Neuvidíš. Odvedi. Až dnes zajde slunce, začne můj výstup ke slávě. K tomu nepotřebuješ salimitr. A vše jen díky tobě. Chytila jsi tu dívku. Udělala jsem to jen na důkaz své oddanosti. Pořád si myslím, že ji nepotřebujeme. Nezajímá mě tvůj názor, Uno. Se salimitr bude můj úspěch zaručený. Bez ní bych mohl selhat. Ne, mýlíš se. Podceňuješ své ohromné schopnosti. Chceš říct, jak vypadal svět po Zotově řádění? Nechci o tom nic slyšet. To je škoda. Celých 10 let jsme neviděli slunce. Nemohli jsme dechat vzduch. Žili jsme pod zemí, jedli nakažené jídlo a večer jsme poslouchali nářky umírajících. V takovém světě jsem vyrostla. Světě stvořeným Zotem. Mrzí mě to. Mrzí tě to? Nic víc mi neřekneš. Vážně je to svět, v jakém si toužil žít, když si snil o životě. Jestli nezabráníš, aby se to stalo, neseš úplně stejnou vinu jako on. Nevím, jak ho zastavit. Podej mi zbraň a já ho zastřelím. Ale přijdeš o přítele, co ten věde? Challenger? Myslíš, že by nepoložil život, aby ho zastavil? Kdyby věděl, že Zod zneužívá všechny vynálezy, který vymyslel, jistě by zakročil a zabránil by mu v tom. Udělal by cokoliv. Tak dobře. Propustím tě. Nastraším to tak, že jsi utekla. Co se tam děje? Běž! A já neuteče! Ne! Ne! Ale ne. Rockstar.
ne. Finn, co se děje? Myslela jsem, že jsi umřel. Vždyť... Mohla jsem je zabít už dávno a přivést vás. Zabít koho? O čem to vlastně mluvíš? Počkej, hned se vrátím.